Já se jmenuji Michal Maňák, jsem UX designer, mám sice na prezentaci napsáno interakční designer, ale já si tak hrozně nerad říkám, protože to dneska beru pomalu jako nadávku. A já pracuji jako interakční designer ve společnosti Good Data, kde navrhuji produkty primárně pro nahrávání dat. A dneska bych vám rád řekl něco o tom, jak to děláme, protože klademe hodně velký důraz na kvalitu UIka. A já třeba osobně vnímám, jestli používat Photoshop nebo ho nepoužívat a používat něco jako něco jiného, beru jako takový evergreen. Já jsem si tím taky prošel a proto bych vám chtěl ukázat na reálných příkladech, jak to děláme my v Good Data. Nechci tady dělat nějakou agitaci, že my jsme nejlepší nebo něco takového, ale spíš ukázat, jaký nástroje používáme pro co nejefektivnější vývoj, jak se snažíme s vývojáři spolupracovat jako designéři a s čím se třeba běžně potýkáme. Tak, já jsem několik let pracoval, že ona, asi většina z vás je tady hlavně kodéři nebo developeři, vývojáři. Já jsem několik let pracoval jako taky jako frontendista a jako webdesigner. A musím se přiznat, že já jsem nikdy neměl rád Photoshop. A já jsem se v něm nikdy nenaučil dělat. A i když jsem to hodně zkoušel, radši jsem používal třeba Fireworks. To jsem právě doufal, že půjdu jako poslední a že někdo řekne ty výhody, proč právě Fireworks. A na druhou stranu, když jsem si četl ty komentáře, které byly na Facebooku v diskuzi, jsem zase neměl vůbec žádný problém s tím překódovat jakýkoliv design, který jsem dostal. Ať už jsem ho dostal ve Photoshopu, v PNGčku nebo v JPEGu, teda pokud to nebyla nějaká splácanina, která mi nedávala smysl. Tak jenom pro představu, v Good Data je UIko tvořený pomocí těchto technologií. Já se přiznám, jak nejsem ten vývojář, tak vůbec nevím, co všechno se tam používá. Je to opravdu velké množství. A můžete vidět ty různé technologie. V současné době máme v podstatě dva produkty. Jedno je tvořený pomocí těch novějších, které jsou nahoře, a starší verze je tvořená ještě pomocí UI, nebo jak se to říká, a tu my se teďka intenzivně snažíme redesignovat. Společnost Good Data funguje už několik let, já jsem tam necelý dva roky, a tak úplně nevím, jak to probíhalo ze začátku, co se týče tvorby UIka. Já jsem se snažil něco dohledat a vím, že před pár lety tam ještě nebyli žádní designéři a všechno se dělalo externě. A většina věcí do toho UI se dodávala ve Photoshopu. Našel jsem nějaký PSDčka, našel jsem exporty v JPEGu nebo v PNGčku. A když jsem si dneska procházel a v poslední době procházel naše úložiště na Driveu v Google, tak jsem našel různý zadání, různý specifikace. Bylo to třeba naskinovaný skici, nebo to byly keynoty, různý PNGčka, PSDčka a třeba sketchfily. A vím, že pár lidí používalo právě Fireworks. A já musím říct, že jsem docela rád, že jsem v této společnosti, protože mě nikdo netlačí do toho, abych používal nějaký konkrétní nástroj. Máme v tom celkem velkou svobodu, můžeme si vybrat cokoliv. My jsme si teda teďka vybrali a dost často i nějaký nástroje zkoušíme. Teďka jsme zkoušeli Avocado, Frame a různý podobný softwary. Třeba myslím, že i Affinity Designer. A používáme to hlavně kvůli tomu, aby jsme byli efektivní v tom používání toho nástroje, aby jsme byli dobře schopní dělat tu naší práci. A my právě několik posledních měsíců používáme Sketch, který je bohužel dostupný jenom pro Mac a přináší nám to pár výhod a nevýhod. Hlavně v tom, že když k nám přijde na pohovor nějaký designer, tak většinou umí Photoshop. A nebo stalo se nám, že uměl třeba Illustrator a musel by se naučit ten Sketch, i když je jednoduchý. A naše třeba současná vizuální designérka měla se Sketchem několik problémů, protože byla zvyklá na klávesové zkratky, byla zvyklá na používání různých svých postupů, tak docela na to ze začátku nadávala. Ale na druhou stranu v tom dost věcí říká, že udělá s nás, takže jako docela se s tím zžívá. A já jsem fakt přemýšlel nad tím, co se lidem na Photoshopu nelíbí.
A jestli třeba, já nevím, jestli to bude slyšet, když nemáte mikrofon. Já jsem si četl jsem si ty komentáře na Facebooku, například, že designéři používají subpixely a že nemají pořádek ve vrstvách a používají různý paddingy a marginy a podobné věci. A já zase na druhou stranu, když jsem spolupracoval s nějakými designéry a vím, že ten designér je pečlivý, tak tyhle věci běžně nedělá. Takže si myslím, že typicky nebude problém v tom softwaru, ale třeba i v tom samotném designérovi. A myslím si, že jsem nepracoval s nějakými jako amatéry nebo začínajícími grafiky. A myslím si, že my se tu snažíme jako zamyslet nad tím, jaký software používat, jestli je dobrý používat PSDčka jako ve Photoshopu nebo něco jiného. Ale já si myslím, že bychom měli se zamyslet spíš nad tím, jaký nástroje používat pro to, aby jsme byli efektivní a dělali tu práci co nejlíp. A protože jako frontendisti nebo jako vývojáři taky furt hledáte různý frameworky. Když vyšlo jQuery, tak spousta lidí to začala hodně využívat, protože jim to usnadnilo práci. Využil se třeba Dojo, nebo jak se to říká, jestli to vůbec ještě existuje. A můžu říct, že třeba přeučit grafiky nebo designery na nějaký jiný software může být docela drahý. Když k nám třeba chodí lidi, kteří se naučili třeba Action a my bychom je nutili pracovat v nějakým nástroji, který používáme my, tak by to asi nebylo úplně efektivní ze začátku. A ono by to nebylo efektivní ani jako výhodný vzhledem k tomu, že to rozhraní by trvalo dlouho nějak navrhnout a nebylo by třeba ani moc dobrý. A tady vlastně my spolupracujeme s vývojáři tím způsobem, že to UIko vyvíjíme v několika fázích, to vám ukážu později. A spolupracujeme formou, že si nakreslíme nějaký náčrtky na whiteboard, spolu to diskutujeme, oni to potom můžou snadno implementovat, nebo naskenujeme skici, ty jim dáme jako zadání, nebo už to jsou nějaký detailnější wireframey, a nebo potom nějaký detailnější vizuální designy toho UIka, například ze Sketche, který teďka používáme. A protože hodně úzce spolupracujeme právě s vývojáři, tak jsme hodně řešili, jak vlastně ty designy implementovat, v jaké podobě jim to zadání dávat. Ideálně si představují něco podobného, kde by všechno bylo naprosto přesně popsané, oni by nemuseli vůbec nic dělat, jenom by to prostě vzali, naťukali ty hodnoty do CSS a bylo to hotové. Jenomže to taky moc nefunguje, protože sice bychom usnadnili práci těm vývojářům, ale zase bychom tím měli dost práce my. A taky jsem několikrát slyšel, že spousta věcí je hrozně pocitových. Mám zkušenosti s tím, že u nás ve společnosti spousta vývojářů to chce to UI jako hodně programovat, mít to hodně modulární a přitom to ne vždycky jde a diskutovat o tom, proč je někde padding 20 pixelů a proč 15, je docela těžký. A abych se přiznal, jsem opravdu hodně rád, že s vývojáři v podstatě sedím v jednom kanclu a že ty věci můžem řešit přímo. Sedím s nima v jedné místnosti, diskutujeme to právě, ať už formou těch nákresků a můžem si nějaký nesrovnalosti vyřešit. Je pravda, že občas se mi taky stane, že mi ulítne nějaký padding nebo nějaký margin nebo velikost fontu, ale to, že sedím kousek od nich, tak si to můžeme jako vysvětlit a můžeme to sjednotit. Úplně bez problému, nemáme s tím problém a naopak tu spolupráci hodně oceňujeme. A bohužel GoodData, nebo bohužel, já nevím, kolik lidí tady pracuje třeba v agentuře nebo na freelance. Když tak se přihlašte. A kolik lidí dělá nějaký in-house produkt. Tak to budete asi taky vědět, že to můžete jako diskutovat. U nás je právě výhoda v tom, že jsme rozděleni do nějakých Scrum týmů. Vlastně každý Scrum tým má přidělení nějakého designéra, který se může věnovat přímo jenom tomu danému týmu. Takže u nás tohle to není problém. A opravdu se stane, že některé věci nepodchytíme, ale vývojáři nebo my nemáme problém s tím právě spolu spolupracovat, protože většina designérů v současnosti v GoodData umí taky HTML nebo CSS i JavaScript, tak když tam objevíme nějakou botu, tak klidně můžeme jít přímo do GitHubu a vytvořit pull request a něco fixnout.
Hodně nám to usnadňuje tu práci, protože my často víme, proč jsme něco udělali takovým způsobem. Je to dost složitý to vyjasňovat i nějaký malý detaily, tak to radši uděláme sami, než tím otravovat život těm vývojářům. A jenom takový příklad, jak třeba dneska v Gudata tvoříme UIko, tak my jsme to právě hodně diskutovali, najít nějaký efektivní přístup. Když dneska tvoříme něco úplně novýho, nějakou novou aplikaci, tak se snažíme začít úplně něčím základným, ideálně, jak říkáme, s prominutím naprasit to HTML a to CSS a nabouchat tu aplikaci s nějakým tím kvalitním interakčním designem. Hlavně, aby to fungovalo, aby jsme to mohli třeba testovat s uživateli, získali jsme na to feedback, moc se nepiplali z detaily. A jak máme právě ten agilní vývoj, máme 14-denní sprinty, tak tyhle ty věci můžeme celkem rychle otáčet a můžeme ty věci zlepšovat. A po zkušenostech s vývojem poslední aplikace jsme zjistili, že je mnohem jednodušší to nejdřív udělat nějak jako rychle, nepiplat se z detaily a pak ten vizuál, to CSS si spláchnout najednou. Protože dost často se nám stávalo, že když jsme dělali nějaký vizuály, tak to CSS už měli vývojáři tendence předoptimalizovávat, jak používáme SAS, tak si tam vytvářet ty variably, ty proměnné a potom, když jsme někde potřebovali něco změnit, tak se tím rozbil layout, diskutovali jsme, tak to mějme všechno stejný, vy jste nám to zadali blbě a podobně. A když zase děláme na druhou stranu nějakou část, tak rovnou dodáváme většinou už finální vizuál a je to jednoduchý naimplementovat. A právě začínáme, tak snažíme se všechno rychle postavit, postupně to zlepšovat díky těm iteracím, který máme. Někdy se stane, že se zasekneme právě na tom piplání detailů, ale protože máme velký tlak na to, aby to UIko, jak říkají manažeři, bylo sexy, tak se to snažíme potom dotahovat, ale až jako naposled. Tohle to nám přineslo jako hodně ušetření práce, hodně diskuzí a snažím se to zpropagovat do dalších týmů. A protože právě v Gudata máme několik produktů, v současné době máme 150 lidí, máme 5 designérů a myslím, že asi 100 vývojářů, tak je dost těžký udržet nad celým tím UI ekosystémem nějakou kontrolu, tak jsme se rozhodli, že bude ideální vytvořit si nějaký guideliny a v podstatě eliminovat ty diskuze, a zajistili co nejefektivnější vývoj a tu kvalitu toho rozhraní. My těm guidelines říkáme Bootstrap, já tam pak mám nějaké ukázky, a přináší nám to právě dost výhod. Vývojáři vlastně vytvořili přepoužitelné prvky, mají tam příklady kódu, vypadá to zhruba jako Twitter Bootstrap, takže mají tam příklady kódu, kterou můžou jednoduše kopírovat. My víme, jak ty tlačítka všude vypadají, jak mají vypadat modální dialogy a podobně. A díky tomu jsme schopní právě předcházet těm omylům, že někde použijeme nějaký jiný dialog, který používáme zase někde jinde na něco jiného. Díky tomu jsme zjistili, že máme mnohem efektivnější vývoj, máme i kvalitnější UIko, ale je potřeba říct, že to jsou zase jenom guidelines. My jako designéři musíme říct, jak to UI má vypadat, proč tak má vypadat, jak má působit na ty lidi a podobně. A takhle zhruba je to jenom ukázka, jak to vypadá. Je to zatím ve vývoji, my se snažíme to protlačit i do managementu, aby nám na to dali mnohem víc času, právě zmiňujeme ty výhody, které nám to dává. A není to právě jenom jako pro nás, ale je to právě i pro ten management, aby věděli, že opravdu se snažíme to UI dělat co nejlíp, co nejefektivněji a v co největší kvalitě. A právě to i pro ty samotný vývojáře, který můžou jednoduše se podívat, můžou do té knihovny přispívat a různě dál rozvíjet. A to právě není ten design, není jenom o tom, jak to vypadá, ale my se snažíme to mít popsaný i vlastně proč to tak má vypadat a jak to používat, že máme třeba nějaký konfirmační dialogy nebo máme nějaký alerty, tak v jakých případech je používat a mít tak usnadněnou práci při tom rozhodování, jaký element použít. Má to tu výhodu právě pro nás jako pro designéry, že lidi jsou na ty ovládací prvky zvyklí, vytváří to takzvaný affordances a lidi jsou schopní se to mnohem rychleji naučit, než používat různé prvky.
Je právě super, že UIkáři u nás nebo ty frontendisti se účastní toho vývoje té knihovny. My vlastně říkáme, jak by se to mělo chovat, jak by to mělo vypadat, a vývojáři přetváří ty naše sny na realitu, na skutečné prvky. A abych se přiznal, mám takový pocit, že, nebo moje přesvědčení je takový, že v podstatě úplně jedno, jaký nástroj používáte, ale měli byste si vždycky vybrat takový nástroj, díky kterému budete efektivní a díky kterému budete schopný vytvářet co nejkvalitnější UI. Protože všichni chceme dělat svoji práci co nejlíp a odvádět ty nejlepší výsledky.